Ahojte, já jsem Caitlin a jistě mě všichni znáte. A dnes to bude takový můj příběh, která se stala velká nečekaná událost. Také znáte ten pocit, když vyspíte, zdají se vám krásné sny a najednou uslyšíte velký křik. Caitlin, pojď se nasnídat! Co, mami? Caitlin! Já jsem moc dobře věděla, že ani jsem neměla na vybranou, protože vždycky, když jsem nebyla prostě dříve na snídani, tak vždycky za mnou přišla a teprve to byl trágo. To se vzadám na sebe. Tam mám přechystaný obojek, to si vemu. To si jako vždycky vzala svůj obojek, šla jsem dolů a šla jsem se nasnídat. Sešla jsem dolů, mamka tam na mě čekala ze snídaní. Najedla jsem se a šla jsem do školy. Ale mezi tím se něco stalo. A pěkně to sněs. A je došklý. Uvědomila jsem se, že se s mamkou něco stalo. Byla nějaká úsměvná a spokojená a nebyla žádná obtěžná. Neříkám, že bych jí to nepřála, ale bylo to divný. No a mě nečekalo, než na to přijít na kloub. Tak jsem dojela svoji snídani a šla jsem do školy. Tak já už jdu do školy. Jasně. U školy na mě čekala moje nejoblíbenější kamarádka. Začali jsme si povídat a tak. No a nakonec jsem jí řekla, co se dělo dneska ráno. Aha. A ty jí to nepřeješ? Přeju, ale tak je to nějaký divný. Tak půjdu do školy. Do třídy. Jo. Potom, jak skončila hodina, tak jsme všichni šli na chodbu. Já i naši ostatní kluci na třídy. Dál jsem přemýšlela a lámala si hlavu s tím, proč se dneska mamka chovala divně. Nevím proč. Asi v tom něco zapadá. Nepřipadá k úvahu, aby bylo něco zvláštního. Musím na to přijít na kloub. Potom do naší chodby přišla učitelka a oznámila nám divnou novinu. Že bude test z fyziky. Žáci, ještě jsem vám zapomněla oznámit, že bude test z fyziky. Můžete se na něj připravit už pozítří. Děkuju, že jste mě vyslechli. Nikdo nebyl rád, což se fakt nedivím, protože někdo fyziku nesnášel, byly v ní samé problémy a nikdo ji pořádně ani neuměl. A fyziku dost nikdo neměl rád, protože jsme měli divnou učitelku. Potom jsem zase přišla domů. Doma nikdo nebyl. Ani mamka. Udělala jsem tašku bokem a lehla jsem si na pelech. Taký hodině ke mně přišla mamka domů a došla ke mně do pokoje. No, tak jak bylo ve škole, zlato? Já jsem vyptávat na moji školu a přesto jsem mi musela říct, že mám 4 z matiky. Docela, když jsem mi oznámila tu novinu, tak jsem normálně málem přišla o sluch. Podívení. Ale mamka se vůbec nezlobila. Jako, naopak. Řekla, že si to opravím a že z toho zítra určitě dostanu jedničku. Tak já bych zlato jdu do kuchyně. Bylo mě to strašně divný. Kde je ta máma, která mi furt dávala za racha i za pitomou trojku a která furt byla výbušná? Tomu už jsem si myslela, že už tomu musím přijít na kloub. A taky, že to udělám. Rozhodla jsem se, že půjdu do kuchyně a zeptala se jim, kde byla. Když jsem nakráčela do kuchyně, mamka jsem se zeptala, kde byla. Odpověděla mi, že to není podstatné, hlavně ať si opravím tu kouli. Teda tu 4. Prostě, nevím. Fakt, jsi v pořádku? Zlato, jsem víc v pořádku. Jsem šťastná. Tak já jdu zase do pokoje. Nestačila jsem se divit. Prostě to je divný. Potom jsem si v hlavě myslela, že tomu musím fakt přijít na kloub. Proto jsem si myslela, že to bude geniální nápad, co jsem dneska vymyslela.